A teď ty vole. Ani nevím, jak mám uvést tohle video. Takže jsem venku. Jo, jsem venku už. Zdravím všechny, jestli se koukáte. Takže snad jsem měl pěkný den. Já jako měl jsem pěkný den. Taky mám každý den pěkný den, ale ne, víte jak to je. Víš jak to je, ty vole. Takže teď jako chodím kolem a chtěl bych se vám něco sdělit. Prostě žil jsem někdy v Mostě, jsem žil, teď žiju na vesnici a jak se to dá říct, že jenom spím a takhle, jenom spím a vstávám, to je celý. No a chci vám něco říct, jak to teda je všechno. Já jsem žil v Mostě do roku 2022, no 23, ale už v červnu, tak v červnu možná, květen, červen, jsem už tam začal bydlet jako. No a myslel jsem si, že to bude všechno hezký. Takže prostě se mám na co těšit ještě. A jako co, čím rychleji jsem se sem těšil, tím potom rychleji se těším zase pryč. Tady dobře pamatuju, když jsem se schoval za popelnici před psem na Silvestra 30. až 1. nějak takhle. No a tenhle barák si moc dobře pamatuju. Koukejte jako. Hezky trošku padá sníh. No, jsem tu sám, hoši. A jako v tom Mostě, když jsem žil, tak jsem nikdy takhle sám extrémně nebyl. Ani jsem se tak necítil. Chodit po ulicích, jít sám, pouštět si písničky, dokud se mi ten reprák už nevybil, a jenom přemýšlet a přemýšlet. Takže, jestli máte něco špatného, co vás třeba, co tebe vadí, tobě, co ti vadí, ale překrývá to tím i tím dobrým, tak to je furt v pohodě. Já jsem si myslel, jak jsem mám na hovno a to, ale já jsem měl, ale teď to není o nic lepšího, ty vole. Teď to není o nic lepšího. Nastoupil jsem 2023 v září na školu řezínskou. A jak to asi bylo? Myslel jsem si, jak to bude dobrý. Nebylo to dobrý. A není to dobrý, je to úplně na hovno na té škole, kámo. Na 10. jsem si stěžoval základní a ona byla v nějakých věcech na hovno, ale tady to je úplně jiná liga. Takže prostě, jestli to máš dobrý, nemáš to nějak na hovno jak já, že nezapadáš do kolektivu, protože jsi z města takhle, tak si v pohodě. Jestli to máš jak já, tak prostě snaž se něco dělat, jako já. Za to, co nejdřív pomine tohle. Jako tady v Jiřetíně horním, bych měl říct, nic dobrýho není. Až najdu výjimku. No a ta výjimka je, že... sorry. Ty vole, začíná víc a víc sněžet. No a ta výjimka je jenom v tom dobrá, že jsem se tady v Jiřetíně našel, jak to říct, ani ne kámošku, už prostě holku. A snad kikina, snad to s ní dopadne dobře, uvidíme, jak to bude. Jako, jestli aspoň tohle to překrývá to
dobrý, ale s ním můžu být, i když budu žít kdekoliv jinde. Ale prostě už aby to pominulo a prostě pak vám, jestli vás to bude zajímat a máte, jestli tebe to bude zajímat, budu mluvit tobě, jestli tebe to bude zajímat a máš zrovna taky nějaký období debilní, tak pak mi klidně napiš komentář a ti na to řeknu něco. No a ty doby, co se nějak trošku, víte, tak to je lepší. O trošku, jo. Ale já chci víc. Já nechci, jak se říká, když chceš od života moc, můžeš o všechno přijít. A když chceš od života málo, nemusíš mít vůbec nic. Takže, co je lepší podle vás? Prdele, furt říkám vás. Co je lepší podle tebe? Jako já si myslím, že lepší je aspoň chvilku zažít to dobrý, protože život je jedna velká houpačka. Jednou jste nahoře, jednou jste dole. Teď mi přijde, že jsem pěkně kurva dole, co nejvíc to jde. Ještě jsem byl tak 2,23 v únoru, 2,24 v únoru, takhle. 2,23 únoru ještě byl dobrý. Jsem byl pěkně dole a úplně deprese všechno, protože jak jsem se přestěhoval, tak jsem přišel o ty všechny kámoše, co byli aspoň s nima sranda, takže to bylo dobrý. To aspoň překrývalo. Ale teď jak prostě není nic, jenom tak kikina, tak je to prostě od něco horší. A prostě jednou se nahoře, jednou dole, ale prostě předtím to bylo takový jako rovina. A chvilku dobrý. A teď jsem spadl úplně dolů. A teď, jak se to nějak zlepšilo od toho nového roku, těch Vánoc, což jsem se s ní trošku začal bavit, tak to jde pomalu nahoru a cítím, že tenhle rok bude dobrý. Takže, jestli máte nějaký problémy, tak to řešte. Nemusíte to vyřešit za jeden, ale řešte to postupně. A jako fakt, jako věřím tomu, že to zvládneš, ty vole. Musíš to zvládnout, kámo. Nesmíš dopadnout jak jackpot. Chudák. Nebo jako Tyler Darden, rapper. Narodil se v Mostě i žil chvilku v Mostě. Žil do roku 2012, pak byl v Praze, pak se z toho dostal. 2 roky žil zase v Mostě, 2016, 2018, pak zase spadl. Takže ty prostě musíš bojovat. Boj za spravedlnost. Jak každý bude říkat, že spravedlnost není. Ona není, ona nebude sama. Ale když si ji lidi udělají sami a budou sami všichni spravedliví, tak ta spravedlnost najednou je, takže ono to není, že jako... No to není jako, že... To nepřijde nic. Já jako tady jsem se k tomu dokopal sám, že tady teď chodím sám, ty vole, jsem úplně v prdeli. Nebo ne v prdeli, to tak nechci říct, ale úplně chumelí tady. Kouzelný. Romantickou procházku by to špatný nebylo, ale já tady jsem sám, tamhle nějaký hodiny zasadený školky a prostě chci víc. Chtějte od života víc. A kdybych vám poradil, tak hudba vás taky dost nakopne. Věřte mi, hudba mě teď skoro asi, kromě kikiny, tak hudba tam mě úplně, si myslím, nakopla. Co nejvíc to šlo, nic jiného nevím, co mě nakoplo a já tebe ještě nakopnu. A už sněží čím dál tím víc, chvilku úplně zmrzlej, jak hovno. Já prostě i tebe, kámo, nakopnu. A fakt to zvládnem, klidně se mi poděl. Dneska si dám i do popisku Instagram, klidně mi napiš jen tak. Já si s tebou rád pokecám. Jestli si třeba Most, Litvínov, Teplice, Ústí nebo takhle, tak mi napiš, třeba můžeme i ven.
třeba i punk, to fakt punkáče miluju, i klidně skinheady, všechno klidně mi napište. A kdybych vám měl doporučit nějakou kapelu, tak hádejte, jaká by to bylo. Tak já bych vám doporučil Orlík. Když budete poslouchat Orlík, bez debat budete mít velkou sílu. Když pak ještě bych doporučil, jestli chcete ten punk, taky trochu rozjet, Vysací zámek, vykřičník nebo Ečka, můžete říct SPSka jsou dobrý, Pruser, ale z Mostu, ne ten plzeňácký, debilní, protože vzali jméno. Že ten Pruser z Mostu byl dřív vytvořen než ten Pruser z Plzně a oni jim jako vzali jméno, plzeňáci. Oni vznikli, Pruser vznikl 93, ale plzeňáci 2014, tak jako asi chápete. Co tam je ještě? Legalizace, to je dobrý. Niobe. Ty jsou dobrý Niobe. Teď začínají 2 roky, pak teď se rozpadne dávno a teď znova začali. Byl jsem na jejich koncertu, či v jiných videích tam to najdete na mém kanále. No a bylo to marný. Rebelie, ta je taky dobrá. Takže mám rád i Rebelii. Ten sedlák je pán a má prostě úkoj a takhle. Takže jo, takhle. Tady tenhle. Takže vidíte, byl jsem v Mostě, nebyl jsem spokojený, ale měl jsem aspoň kámoše a tohle. Teď prostě tady koukejte sám. Takže tady to nedopuste, abyste takhle dopadli. Jestli to nechcete. No to není být špatný sám, ale tamhle. To dám se, že tamhle dostojí, ale asi ne, to je jedno. Já půjdu pomalu dolů. No, takže Vysací zámek, co tam Exploited, to je vole, to je pecka, vole, Exploited, Sick Bastard a Punk's Not Dead. Pak ještě Sex Pistols, to je takový, no, už je starší. Pak, co tam je ještě? Já už asi nic jiného neznám. Ne, asi NVU možná, ale to mě nějak nechytlo. Tady tu vždycky do školy, bohužel z téhle si skurvený. Mostě byla lepší. No, prostě nemarněte. Teď mám holku, zatím mám holku. Nechci nic zakřiknout. Mám holku. Začíná se to pomalu zase vracet. Nebo ne vracet, ale chci to vrátit, ale ještě v lepším jako. Takže prostě, jestli jste sami, úplně sami, jako jsem byl i já trošku, nebo byl jsem, předtím jsem byl. Předtím jsem byl víc sám, než jsem teď. Teď přeci mám trošku, už jsem zdatnější. A jestli jste sami, nebo si, protože to není parváč, to je punk, to nebo to dělají rockeři, pozdrav takový. Jestli jsi sám, kámo, tak doporučím nehledat, ale když si jako potkáš s nějakou holkou a vyjde to, kámoška jako víc, tak prostě to tě tak nakopne. Věřte tomu, fakt vás ten vztah vás tak nakopne, abyste prostě žili dál, abyste prostě neskončili někde tady, sami. A já nejsem sám, ale prostě nevím, prostě furt nechce, ty vole, furt se vymlouvá. Je líná jak veš, ty vole. Furt by jen spala, ty vole. Spala. Tyler Darden i dopad takhle. Dominic Frenzel, dobrý fotbalista to byl, mám i s ním fotky nějaký. Taky blbě dopad, tyva, teď v Albertu. Musím tam koupit to kafe a fakt byl to hodný kluk. Toho mi je fakt jako pěkně líto. Protože nezasloužil se to takhle dopadnout. Takže vy taky nedopadněte, ale život vás, nevíte, kam vás život zavede. Protože to prostě je houpačka. Jak prostě linie. Takže je to tak.
Pak bych vám doporučil Braník, ale Braník nemá na YouTube písničky, ale já mám na CDčku a mohl bych možná i dát na internet někdy, takže mi napište, jestli chcete i od Braníku písničky nějaký. Teď smazali v lajku, bohužel, ty jsem poslouchal, ale dneska ji smazali, dneska, včera ještě byla na internetu a dneska ji smazali. Takže doufám, že fakt ten YouTube za chvilku bude úplně na hovno, ty vole. Lidi, co chtějí poslouchat písničky, si začnou kupovat CDčka a půjde to jako před 20 lety. Byl trend CDčka, že to vám nikdo nesmaže CDčko. Jako video z YouTube. Já si budu muset sednout na chvíli na zastávku, že jsem v prčici. No tamhle, prostě tamhle jsem někde jezdil na skateu a přišel ke mně ožrala a na mě. Ty vole, ta pošta, to je to jediné, co tady zůstane. A teď hodně nějaký trik, já jsem řekl, že neumím nic. Protože v té době jsem nic neuměl. Takže prostě takhle to je. No. Tak. Takhle. A někde. No, Kikio, jestli to vidíš a je to malá šance, tak tě miluju. Jdu tady na zastávku na chvilku. Tak jsem v prdeli, jsem zmrzlej. Je to kurva den, každý druhý ráno, je to kurva den, v hlavě vymazáno, je to kurva den. Každý druhý ráno, je to kurva den, v hlavě vymazáno. Hádejte, odkud to znám. Odkud to je. Hádejte teda, odkud to je, do prčic, jak jsem vykal furt. No to je mokrý ta lavička, do prčic. Takže hádej, odkud to je, já ti poradím. Raz, dva, tři, je to Valašská liga, kurva den, písnička. Takže jo. Takže dělej něco, nemusí to být každý den, ale nemusí to být teda jednou, ale prostě jsem tam něco udělal. Tady jsem byl s jednou kámoškou, ale to už nevyšlo. Takže dělej něco, život, ještě budeš šťastný jednou. Měj se kámo a good luck.